ještě jednou krásný podvečer vám všem, kteří jste přišli už na 5. ročník freelance hovorů které pořádá město Frýdlant nad Ostravicí společně s Církví bratrskou ve Frýdlantu nad Ostravicí. Jsem hrozně ráda, že takovýto projekt vznikl, protože za tuto dobu se vystřídalo tady mnoho velmi významných osobností, kteří jsou nejen z Frýdlantu, ale i v rámci České republiky mají svou velkou roli. O to víc mě těší, že na dnešních hovorech mohu přivítat člověka, který je náš Frýdlantčan, který si to oblíží, ten náš Frýdlant i z hora, i ze zdola. A je to člověk, který prochází skutečně různými extrémními případy. Možná, že jste si říkali, že Frýdlant je takové malé, klidné městečko. Já bych vás chtěla vyvést z omylu, protože 4. září jsme tady měli start, registraci frýdlantské B7, začínala u nás ve Frýdlantu a to byl vlastně takový extrémní závod, který skutečně nabývá vysokých a velkých rozměrů. Dále my dneska uvítáme velmi významného hosta, pana Tomáše Ledníka, a čeká nás v listopadu festival outdoorových filmů. Takže já si myslím, že se začínáme pomalu s tím adrenalinem zžívat a věřím, že dnešek k tomu přispěje a že všichni se budeme dobře bavit. Takže teď předám slovo panu inženýru Drabinovi, který uvede našeho dnešního hosta, pana Tomáše Ledníka, a já vám přeji, aby se vám dnešní večer líbil. Děkuji paní starostce. A já bych se na úvod chtěl zeptat, kdo z vás zná Tomáše Ledníka osobně? Aha, hodně. Takže kdo z vás by ho nepoznal na ulici? Aha, dobře, tak pár tady je. Ale já jsem si pro vás s Tomášem nachystal teď takové překvapení, protože málo kdo z vás asi ví, jak vypadá Tomáš ve vzduchu. A já prosím Tomáše Ledníka, aby sletěl dolů, tady, ze zhora, pojď. Už letí. Tak Tomáš, ještě než začneme, můžeš vysvětlit, co máš na sobě? Zdravím, dobrý večer, nebo podvečer. Já jsem chtěl přiletět, ale oni tady konstruktoři nebo ti designéři nějak zapomněli na high-tech vstupy. No, tak ono se v tom blbě chodí, no. Je to spíš na lítání, než na chození. Aha, to má křídla, no jo. Aha, a to fakt jako v tom se dá lítat? V tom se dá lítat, no. V tom se dá lítat a docela dobře. No tak já se těším na ty fotky, které za chvíli uvidíme, i možná nějaké video. A Tomáš, možná teda odlož si, dneska je to se striptýzem. Určitě. Je to z nějakého speciálního materiálu? Tak potom se o tom určitě dozvíme více. Tak já jsem jenom chtěl vám představit našeho hosta v takové trošku netradiční podobě, takže když vidíte kroužit ve vzduchu někoho v takovém divném obleku, tak to je pravděpodobně Tomáš tady nad Lisou horou. Tomáši, tak já bych velmi rád našim hostům, protože většina tě sice zná, ale určitě ne všichni znají tvůj životní příběh. Já jsem tě chtěl poprosit, jestli by si řekl, jak tvoje jméno, Tomáš Ledník, není to Ledník, ale Ledník, tak je to slovinského původu, jak jsem se dozvěděl. Jak se to stalo, že jsi slovinského původu tady ve Frýdlantu, můžeš to nějak objasnit? No tak moje mamka, rodačka z Frýdlantu, ne, ona vlastně není rodačka z Frýdlantu, ona je rodačka ze kousek od Opavy, ale přestěhovali se tady, a takže bydlela tady a pracovala v Normě. A ve Slovinsku je velmi podobná firma, která taky, nebo byla, nevím, jestli ještě je, která se jmenuje EMO, a ona taky vyráběla smaltované nádoby a oni měli nějakou tu kooperaci, ty dvě firmy mezi sebou, a ta firma EMO vlastnila u moře nějaké bungalovy a tak, takže nějakou výměnou z těch svých zaměstnanců prostě se stalo to, že mamka přijela na pláž do Slovinska, nebo do bývalé Jugoslávie, tehdy to byla Jugoslávie, takže do Jugoslávie přijela na pláž, no a tam se poznali s taťkou a nějak slovo dalo slovo
A pak jsem se nějak narodil já. To nemusíme do detailu úplně. Ty máš nějaké sourozence? Ano, měl jsem bráchu, který tragicky zemřel. Aha, tak mohl bys nám o tom něco říct? No, jak za chvilku se dozvíme, tak já jsem hlavně, můj život je spjatý s lítáním, takže brácha byl do toho taky hodně namočený a nějak jsme to budovali spolu a potom se prostě stala chyba při testování záložních padáků a prostě tragicky zemřel. To muselo být velmi obtížné a těžké pro tebe, jak jsi to nesl? No, jako já jsem to ještě viděl jako v přímém přenosu, stalo se to tady na Skalce a bylo to těžké v tom, že my jsme spolu budovali firmu a samozřejmě, že když prostě jeden z nás odešel, tak to mělo spoustu problémů a bylo docela složité z toho jako vybruslit, ale podařilo se a prostě ještě s pomocí kamarádů, se kterými jsme zakládali tu firmu, tak se nám to podařilo prostě nějak překonat. No. Děkuju. Neměl jsi chuť nějak steknout s létáním, nebo nenapadly tě tyhle myšlenky? Tehdy, aby jsem pravdu řekl, tak tehdy, když se to stalo s bráchou, tak tehdy jsem neměl tady tenhle pocit, že bych jsem jako měl skončit, protože jsem věděl přesně, kde byla chyba. Věděl jsem, že tu chybu udělal brácha, že to prostě nebylo jen tak, jako co se stane jen tak bez toho, že by tomu člověk nějak jako, že fakt jako pomohl. Ale potom se stalo ještě jedna taková v mém životě dost tragická věc, že nebo v tom, řekněme, biznisovém mém životě, jo, kdy my jsme dál tu firmu rozvíjeli spolu se slovinským partnerem a on byl designér, on byl takový jako mozek, že, té naší firmy, která vyráběla padáky a on rok na to v podstatě zemřel taky tragicky. A to bylo tehdy, kdy já jsem reprezentoval Českou republiku jako v paraglidingu a on byl Slovinec, tehdy už to bylo Slovinsko, takže on byl Slovinec a on reprezentoval Slovinskou republiku na mistrovství Evropy ve Španělsku v Piedrahitě a tam došlo prostě k takové situaci, i přesto, že on byl velmi, velmi opatrný pilot, jo, on byl oproti mně, kdy já prostě do toho jdu jako fakt jako naplno, tak on tehdy už měl rodinu a měl roční dítě a prostě opravdu jako všecko 3krát zvážil, než prostě něco udělal, jo? Že on byl velmi, velmi opatrný pilot. To znamená, že třeba když se startovalo, tak tehdy byly ještě starty typu, že říkalo se to race to go, to znamená, že oni odpočítali 3, 2, 1 a teď a prostě zvedlo se najednou 100 padáků a všech 100 padáků najednou prostě vyletělo do vzduchu, jo? Takže to bylo nebezpečné, že jo? Dneska už se to dělá prostě úplně jinak, ale tehdy to bylo prostě takhle a on si nechal prostě klidně těch 100 padáků ulítnout a startoval v té druhé vlně, i přesto, že měl prostě handicap toho zpoždění, jo, ale prostě pro něho bylo důležité hlavně bezpečnost. No a i přesto, že byl prostě takhle jako na sebe opravdu opatrný, tak prostě se srazili se s nějakým pilotem v takové té přesně blbé výšce nějakých 50 metrů nad zemí, kdy prostě už nezafungoval záložní padák, ale stačilo to na to, aby se prostě zabil. Takže to byla v mém životě tehdy fakt jako strašně těžký, jestli s tím fakt jestli s tím neseknu, anebo si prostě jít dál, jo, já jsem prostě další dny nemohl jsem vůbec zlítat, bylo to prostě fakt jako mnohem těžší, než to bylo tehdy s brachem, protože tam to bylo, já jsem to logicky vysvětlil u toho brachy, a tady jsem si to nedokázal, jako mě to prostě hlava nebrala, jako jak to, no, tak tohle bylo těžký, no. Děkujem za tvou otevřenost tomhle. A jak se vůbec dostal k tomu létání? K létání? Já jsem teda rodák tady z Frýdlantu a moje mamka a babička předtím bydlí mamka bydlí u řeky a tam máme chalupu a já jsem tam dětství trávil jako v té chalupě. A
jezdili jsme na Zimník a tam všude na Lubno a tam kolem jsme jezdili na kolech a běhali jsme tam, že jo, trávili jsme tam dětství a pořád jsem viděl ve Frýlantě na letišti, jak prostě tam skáčou parašutisti a jak tam lítají ty letadla a tak zase jsem se na to pořád díval a furt si mi to prostě nějak tam v hlavě jako šrotovalo, že bych to chtěl někdy zkusit. No a pak jsem teda měl tu možnost tady na učilišti ve Frýdlantě, protože jsem se tady vyučil opravěčem kovu a tam byla ta možnost, že nějaký povinně volitelný předmět byl právě parašutismus, tak jsem se toho hned chytnul. A ještě jsem do toho zlanařil tehdy bráchu a 2 kamarády, Milana Michnu a Martina Kokeše, taky kluky tady odsud. A spolu jsme udělali takovou jako skupinu a prostě tak jsme se dali na parašutismus. No a pak dál. No. Pak se k tomu ještě dostanu při těch fotkách, jak to prostě mělo ten nějaký sled další. Tady máš i svou manželku Lucku a 2 děti. Můžeš říct, jak jste se seznámili? Trošku předbíháme, dobře, no. Já to mám právě tam připravené v těch fotkách, ale... To nechej až na ty fotky. Dobře. A ty jsi říkal, že nebo můžeš zmínit nějaké sportovní úspěchy, kterých jsi dosáhl? Sportovní úspěchy, nejvíc kterých si vážím, tak jak tomu budu mít také ještě ty fotky a je těch nejvíc, co si vážím. Já zatím jsem se nestal mistrem světa a i trošičku chybička byla tam a i v tom, že jsem vícemistr světa, to taky ještě nejsem. To já doufám, že teprve přijde. Protože já jsem tak jako na mistrovství Evropy jsem byl na 2. místě, takže jsem vícemistr Evropy a na mistrovství světa jsem se zatím dostal na 3. místo a to teďka zrovna 2krát po sobě. Vždycky prostě mě tam trošku toho, řekl bych, sportovního štěstí chybělo, že jsem se prostě nedotáhl. Mohl bys vysvětlit zde přítomným, v čem spočívá ta soutěž, jako jak to funguje? Já vím, že to budeš mít na těch fotkách. No. Tak ta soutěž spočívá v tom, že je to já těch soutěží dělám víc, jo, jako u těch fotek to bude vidět, jo, jedny ty soutěže se týkají parašutismu a druhé ty soutěže se týkají paraglidingu a v tom paraglidingu soutěžím v disciplíně přesnost přistání. Samozřejmě královská disciplína je cross country, jo, to je to lítání přeletů a prostě to je taková jako královská disciplína, ale na to člověk potřebuje obrovskou spoustu času, jo, trénovat a v zimě se musí pohybovat v místech, kde je teplo, kde se prostě, takže to je finančně náročné, časově náročné a na to prostě nezbývá mi čas, takže a přece jenom ten můj závodní chtíč musím něčím ukojit, tak jsem se dal na tu jednodušší cestu a to je přesnost přistání a to spočívá v tom, že se na tom paraglidingovém padáku člověk trefuje v podstatě takový terčík, podobný třeba tomu stolu tady, jo, kde je elektronicky měřený a ten střed úplný, tam, který se snažíme špičkou takhle jako zasáhnout, tak ten má 2 centimetry, asi takový puntík. Ono to bude dobře vidět na těch fotkách potom. Jaký je rozdíl třeba mezi 1. a 3. na tom mistrovství světa? Kolik milimetrů nebo centimetrů? To je v centimetrech se to měří a ty rozdíly jsou tam opravdu malý, jo. Tam je to v řádech centimetrů, to znamená třeba do 5 centimetrů. Jedna taková zajímavost tvého života, můžeš nám říct, co to je fruterián? Jo, tak to bylo takové moje období života, kdy bych to tak jako řekl, protože lidi se na to ptají, že jo, proč jsem byl frukteriánem a no, nebo jak se to teďka říká, teďka se tomu říká raw trava, nebo prostě tady tyhle nějaké názvy. Prostě šlo o to, že jsem jedl opravdu jenom čerstvé ovoce a zeleninu a to plody, jo, že třeba nepatřila do toho třeba mrkev, že jo, kořenová zelenina. I když jsem to neřešil, když to prostě bylo někde nastrouhané v tom. Nebyl jsem zase až tak úplný extremista, ale jako opravdu jsem jedl 10 let jenom ovoce, zeleninu a žádný chleba, žádnou rýži, jo, nic takového, co je teoreticky jako by se zdálo zdravé, že jo. A jo, tak jako a všechno to bylo studené v podstatě, protože to nic nesmělo být jako tepelně upravené, že jo. No a
A jak jsem se k tomu dostal? Dostal jsem se k tomu tak, že v mém životě, v tom civilním životě, když to tak řeknu, tak se stalo pár takových událostí, kdy kolem mě zemřelo pár lidí jako na rakovinu. A jeden z nich byl třeba můj otec a moje babička. A měl jsem prostě pocit, že musím udělat něco, abych nedopadl taky tak. Jo. Protože v mých očích můj otec žil velmi zdravě. Jo. Byl prostě jako jogín a jedl prostě velmi střídmě a prostě nepil, nekouřil, chodil cvičit, teda běhal každý druhý den a cvičil opravdu denně jogu a tak. A přesto prostě jako se to stalo, jo. Takže já jsem prostě měl pocit, že musím dělat něco, nějaký krok ve svém životě, aby se to prostě nestalo. A ve Slovinsku jsem shodou okolností narazil prostě na tady tyhle frukteriány, tam se to jmenuje presnojedec. A tam jsem na to narazil a dostal jsem do ruky knížku, která tohleto popisuje, jeden německý doktor tohleto popisuje v takové velké pichli. Oni to přeložili do slovinštiny, takže jsem si to mohl přečíst. A i byl jsem na jeho přednášce, kdy on byl prostě na tom, tak prostě jsem to chtěl zkusit. A chtěl jsem to za začátku zkusit jenom na týden, možná na měsíc, jenom tak prostě, jestli to prostě bude dobrý a hlavně, jestli mě to neomezí nějak ve výkonu, protože jsem byl tehdy ve středisku vrcholového sportu a potřeboval jsem držet si výkonnost a tohle, takže já jsem jako se na to díval velmi střídmě, jako ne, že bych se do toho hned zbláznil. Ano, a prostě ale nějak mi to neomezovalo, a právě naopak i jsem se cítil lépe a i prostě to bylo jako fajn. Takže jsem prostě u toho jsem zůstal 10 let a potom ve finále musím teda přiznat, že to nebylo už dobrý, jo, protože jsem trošku podcenil B12, která se nedodává, tam není přísun B12 v touhletou stravou, takže a jako B12 je docela špatné, když člověk jako nemá B12, to působí na mozek, takže to a byl jsem tak asi 55 kg jsem měl, takže to taky prostě ta odolnost asi jako je vidět. A tak jsem se vrátil prostě zpátky jako k vegetariánství, protože ono, jestli člověk chce nebo nechce, tak během 10 let se vám změní v hlavě prostě myšlení a prostě už se díváte jinak na zvířata, na pojídání zvířat a tak. Takže prostě jsem přišel zpátky na vegetariánství s tím, že pokud budu mít nadále jakékoliv problémy, tak jsem připravený prostě začít jíst maso, pokud mi to prostě jako tělo řekne, že to je nutné, že to potřebujeme, tak to začnu, jo. Ale 10 let uběhlo, co jsem zase vegetarián zpátky a myslím si, že už u toho zůstanu. Vypadáš dobře. A ještě nám řekni něco o firmě Sky Paragliders, vy jste ji založili. No, my jsme ji právě s bráchou založili, to bylo v roce 1992, kdy jsem se vrátil z vojny. Tehdy před vojnou jsem pracoval tady ve Ferumu a ono se to tak nějak rozpadlo, ten Ferum a to, takže zpátky po vojně už mě nevzali. Takže brácha na tom byl trošku podobně, on dělal v NHčku a my jsme teda jako uvažovali, co teda budeme dělat, že jo, a to. A tak jsme se přihlásili na policajty, že budeme teda jako policajti, tak jsme procházeli všema těma testama, už nám chyběly jenom psychotesty nebo nějaké takové testy. A v tom jsme jako vycestovali do Slovinska a prostě jsme tam chodili lítat, že jo, jsme byli zažraní do toho paraglidingu, do toho začínajícího paraglidingu, takže jsme tam zašli, tam jsme se poznali právě s tím Markem Malovrchem, s tím následným partnerem naším. No a s ním jsme se domluvili na parkovišti, že bychom jako my pro něho něco vyráběli, on pro nás něco vyráběl jako a zpátky jsme se ze Slovinska vrátili a rovnou jsme šli na úřad tady, založili jsme si živnostenské listy a prostě začali jsme šít. Co všechno vyrábíte? Tak v dnešní době se to samozřejmě už to prošlo různýma proměnama, to je prostě na povídání hrozně moc dlouhém. A až do té podoby teďka, kdy prostě máme jednu firmu tady za kolejema, že jo, ta vyrostla opravdu, ta stavba byla postavena jako pro výrobu padáků a druhou firmu máme u Karviné takže zaměstnáme asi 100 lidí a vyrábíme prostě všecko, co se paraglidingu týče. Jo, takže kolik toho jde na export? Drtivá většina jde na export, živí nás určitě jako zahraničí. Jo, tady by se to u nás neuživilo, protože ku podivu oproti jiným zemím, jako v České republice, máme velkou konkurenci. Tady je 3 až 4, 3,5 by jsem tak nějak řekl,
kulišácky, že jsou tady 3 silné firmy. Jo. Jedna jsme my a potom další 2, jedna je v Praze a jedna je tady za kopcem v Rožnově. Jo. A na to, jaké máme podmínky oproti alpským zemím, téměř nulové na lítání, tak prostě máme 3 opravdu silné firmy, světové firmy, jo, takže není to jednoduché, no. Musí se člověk otáčet. Děkuju. A já myslím, že všichni jsou teď zvědaví na to, jaká je historie paraglidingu a na tvoje fotky, tak jestli můžu poprosit o prezentaci. Díky, Tomáši. No, tak nedal by se to třeba trošičku stlumit, ty světla? Že by to trochu lépe bylo vidět? Tady k tohle, já už jsem to v podstatě řekl, že jsme začali s parašutismem. Já jsem tady na letišti ve Frýdlantě se začínal parašutismem, kdy jsme tady udělali základní kurz a začali jsme skákat. Já jsem se u toho teda jediný z nás 4 udržel trošku díl, nebo mnohem hlouběji jsem se do toho zapracoval do parašutismu a dostal jsem se do střediska vrcholového sportu. Tady to je zrovna fotka ze střediska z Příbrami do střediska vrcholového sportu, kde jsme skákali potom a byli jsme připravováni pro vojnu, jako pro Duklu, pro nástup na sportovní, pro sportovní jako zařazení do Dukly. Tady tohle jsou fotky z těch prvních závodů, co jsme absolvovali. Jo. Já jsem se začal potom věnovat, samozřejmě z začátku jsem se věnoval těm klasickým disciplínám, jako je přesnost přistání. Od tam jsem si já dovezl takovéto know-how, že tak nějak umím tu přesnost přistání, kterou jsem potom aplikoval i do toho paraglidingu později. Jo, a takže jsem se věnoval hlavně té disciplíně přesnost přistání. A později, kdy jsem se musel začít více věnovat firmě po těch všech událostech, které jsem tady zmiňoval, tak jsem se začal orientovat zase jenom na disciplínu přesnost parasky. A parasky to je disciplína, to je taková zajímavá disciplína, kdy se lyžuje 2 kola obřího slalomu a samostatná disciplína je seskok na přesnost. Já se k tomu ještě dostanu později, protože tam budou k tomu fotky. Ale paralelně s tím, když jsme začali skákat a dostal jsem se do toho střediska, tak se v novinách objevili v tom 88., 7., 8. se v novinách objevilo prostě zmínka o tom, že se dá na padáku sletět kopec. Jo, a mně se to zdalo strašně úžasné, protože my tady bydlíme ve Frýdlantě mezi kopcema a prostě jsem si maloval to, jak prostě vylezu na kterýkoliv kopec, tam prostě odstartuju a přistanu doma na zahradě. Že jo? A okamžitě jsem to začal zjišťovat z těch novin, to bylo tehdy, já nevím, co nějaké Rudé právo nebo co, kde tam prostě vyšlo, že firma Balon Klub Brno, asi Kubíček tehdy, balony, co dělali ještě za komunisů, že jo, tak oni ušili nějaký padák, takže jsem jim hned psal dopis, že prostě bych si to chtěl objednat, hned jsem s mamkou domluvil, že tam nějaký peníze z pojistky v 18 letech, co se nám vrátí, takže že se na to použijou. Já byla samozřejmě. No, a z toho nic nebylo. Jo? Prostě balonaři se tím nezačali zabývat, vůbec nezačali šít padáky, takže tehdy jsem jako na tom pohořel. Ale kamarád tady z Bržna, nějaký Marcel Krhut, tak on si ušil doma podle nějakých střihů, na nějaké mamčine Veritasce si ušil padák, slovenské stříhy, to byla taková partizanština, dali jsme na to roletové šňůry tehdy a prostě začali jsme to zkoušet. A já jsem tehdy vyběhl na Palkovickou sjezdovku a za jeden den jsem ji snad vyběhl asi 20krát a prostě sleděl jsem dolů. Jenom takové ty poskoky dolů, to nedoletělo ani jako na konec té sjezdovky, jo, ale prostě byli jsme z toho úplně nadšení a prostě jako, že to letí a to. Takže hned druhý den potom na Stolovou horu. Jo, a první velký let ze Stolové hory. A takhle, no a pak jsme si koupili takhle padáky, to jsou ty první naše padáky. A tohle je, jestli náhodou si někdo z vás pamatuje, tak tohle je skalka, Ondřejník a je to rogalistická rampa, to dřevěná rogalistická rampa. To je, když jsem se otočil, tak tohle je pohled z Ondřejníku, jo, no. Co jsem to udělal? Tady jsem něco udělal teďka. Aha, jo, dobré, špatný ten.
A potom jsme začali cestovat, jo, s tím a samozřejmě nestačily už nám tady kopce a já jsem uměl dobře slovinsky po tátovi, že jo, takže jsme do Slovinska jezdili, tady tohle je zrovna ve Slovinsku nános mi tam k tomu chybí nějaký titulky, ale to asi teď nebudeme řešit. Bylo to tady tohle bylo někdy právě v tom 91. roku. A tady no a potom ještě zpátky se vrátím teda, my jsme ještě vrátím zpátky, my jsme teďka začali jako šít ty padáky a jak už jsem říkal, tak jsme tady postavili firmu a tohle, takže už jsem toho času bylo míň na ty koníčky, ale nicméně zůstal jsem ještě u toho parašutismu a tady tohle jsou už fotky z té soutěže, o které jsem vzpomínal, a to je to Parasky. Jo, tady tohle je fotka zrovna z loňského nebo předloňského roku, kdy jsme byli v Rusku, v Novosibírsku, kde bylo mistrovství světa v Parasky. Jo, tady to je vidět na těch křídlech, že jo, ty ruské hvězdy. A bylo tam kosa jak na Sibiři, v tom Novosibirsku. Tak no a tam jsme, úplně dobře jsme se tam neumístili, jako nějak zvlášť jsme nezazářili, ale prostě bylo to zajímavá zkušenost. Většinou se ale na tom Parasky se skáče z vrtulníku, protože ten vrtulník většinou přistává přímo na tu sjezdovku nebo pod tu sjezdovku, kde se potom dopadá. Jo, tady je přesně fotka toho místa, toho dopadu, kdy my vyskočíme z toho vrtulníku nebo z toho letadla, většinou teda z toho vrtulníku, protože ten vrtulník většinou prostě přistává někde poblíž té sjezdovky, že jo. Jo, a pointa je, že to musí být celé nakloněné v nějakých 30 stupňovém sklonu, to musí být, aby to bylo jiné než to letní skákání na letišti na rovinu. Jo, takže takhle to zhruba vypadá. No a kromě téhle disciplíny je lyžování. Lyžování 2 kola obřího slalomu, normálně podle pravidel FIS se jedou a v tom my samozřejmě jsme slabší, že jo? Jako oproti alpským zemím, kde kluci vyrůstají prostě v Alpách a od malička jezdí v tom, takže my jako v jednotlivcích málo kdy máme jako šanci jim jako tohle nějak konkurovat, jo? Ale přece jenom nějaké výsledky se nám sem tam daří dovést, tohle je náš tým, to jsme jako reprezentanti České republiky a tady máme nějaké 3. místo jsme dostali a jsme vybojovali v týmech. A nejlepší úspěch, který já si pamatuju, který jsme udělali, bylo 2. místo na mistrovství světa v Rakousku v nějakém 2000, rok 2000. No. V jednotlivcích je to těžké udělat nějaký. No a potom, aby jsme tam vyplnili ještě ty mrtvé místa na tom Parasky, kdy se neskáče a kdy se nesoutěží, tak lítáme takhle ještě s svahovýma malinkýma padačkama, říká se tomu speedriding a speed flying, řekněme. Jo, to je... takhle se dá blbnout prostě s lyžema a to je takové jenom pro zábavu. To není nic, co by jako, na čím by se dalo nějak vydělávat, nebo tak jenom tak pro zábavu. Jsme vyplnili čas. No a aby jsme se zase zpátky dostali k tomu, že mě se prostě furt ty 2 sporty nějak jako jsem je toužil propojit a tady se mi to podařilo. Moje žena tady udělala takovou jako zmontovanou fotku, kdy vlastně na paraglidingovém padáku odstartuju z kopce a teďka jako naletím nad údolí do bezpečné výšky a potom se dá z toho paraglidingového padáku skočit a otevřít bejzový padák. To bylo v roce nějakým asi 2003, kdy jsem si koupil bejzový padák, aby jsem to trošku objasnil, co to bejzový padák je. To je to, co jsem měl teďka na zádech a je to ten padák oproti normálnímu skydivingovému, oproti normálnímu parašutistickému padáku je jiný v tom, že nemá záložní padák, protože tam on se otvírá nízko a úplně jinak se balí, takže on je takový malinký, je takový lehoučký a prostě je to trošku ta filozofie těch base jumperů, to jsou ty lidi, co provozují ty skoky z těch míst na zemi, jako jsou skály, jako jsou komíny, jako jsou
mosty a takhle, tak ta filozofie těch lidí je trošičku jiná než parašutismu. Mě to jako parašutistovi moc hlava nebrala, protože se mě tam furt chyběl ten záložní padák, jako ta nějaká ta jistota a tohle, ale když jsem se potom více ponořil do té komunity těch base jumperů a tohle, tak jsem to pochopil, protože to balení toho padáku, jo, toho baseového padáku, tady tohodle, to je opravdu meditace na 45 minut, jo, a u parašutismu jsme to tam byli schopni nakopat za 4 minuty, jako, a ještě v letadle jsme to dobalovali jo, takže to je prostě úplně jiný, protože tam samozřejmě máme ty zadní vrátka, že jo, tam prostě u toho parašutismu prostě, když se to neotevře, no, tak se otevře záložák, že tak o nic nejde, že jo. Ale tady už je to úplně o něčem jiném a člověk na to musí úplně jinak k tomu přistupovat, jo. Takže nakonec jsem to pochopil, tu filozofii, a taky jsem k tomu trošku přičuchnul. A tady nedaleko od nás tady existuje takový pěkný 200 metrů vysoký komín a jednou jsme tam na něho vylezli. Úplně legální to nebylo, protože samozřejmě na takové věci se nedá úplně asi legálně vylézt. Ale měli jsme štěstí, že to soudruzi zapomněli připojit k fabrice, takže to nebylo až tak moc hlídané, takže ten komín je čistější zevnitř než zvenku. A nebyl to zase takový problém. Jo? Je to tady u kousek, nebudu to úplně prozrazovat, protože to, aby náhodou jsem neměl ještě nějaké problémy. Je to kousek, je to tady na Slovensku. Potom dál jsem se v tom koníčku toho baseového skákání dostal k tomu právě k této kombinéze. Předtím jsem měl takovou červenou kombinézu, a tady tohle je ve Francii, kdy jsme šli na takovou skálu tady a skočili jsme tady ze skály a ono se ti, co měli jako, a co to dobře uměli a co měli moc výkonné ty kombinézy, tak jako já mám teďka, tak předtím jsem ještě neměl tak výkonnou, tak se dalo takhle prolítnout tam tím údolím a prostě dolítnout až nad to město a otevřít až nad tím městem. Mně se to nepodařilo v téhleté, tak jsem musel potom otvírat tady a přistávat hned na těch loukách tady dole. Ono to možná zkresluje, ale rozdíl mezi tady k tímhle, kde stojíme, a tím městem dole je asi necelé 2000 metrů, jo? Takže to je opravdu jako velký kopec a ta skála pod náma, která teďka není vidět, tak ta je kolma 400 metrů, jo? To je opravdu, řekl bych, bezpečný exit, jako bezpečný skok. Teďka existuje určitě toho plné YouTube, že jo, těch lidí, co lítají v těch kombinézách, a oni hlavně lítají strašně blízko těch kopců, říká se tomu proximity flying, jo, kdy oni prolítávají nějakýma i billboardama a tak. Možná jste zachytili, že loni se náš nejlepší base jumper a instruktor tady tohohle lítání, Martin Trdla, se zabil loni na Sněžce, kdy zkoušel prostě přelítnout Sněžku tady v tomhle oblečku a špatně si to spočítal a tady ke problému toho je problém ten, že je jenom jedna šance. Tady jako se nedá, jak na kole třeba, že prostě uděláte chybu, no tak prostě si odřete koleno, že jo. Tady to prostě končí fatálně u toho, takže a já teda jsem se úplně nepustil tou cestou extrémní, tak jak to oni lítají kolem těch kopců a kolem těch skál a takhle a jednou za rok nebo dvakrát za rok si párkrát skočím takhle z něčeho, jako je třeba tady v Turecku, kde přilítáme nad moře asi v 1500 metrech a vyskočím třeba z Rogala nebo z padáku jiného nebo tak a jen tak se prostě v prostoru trošku s tím prolítnu. Jo, že ono je to zase strašně fajn, ono to je strašně takové jako chytlavé, že člověk, když to zkusí, jo, tak potom, jo, a já mám právě z toho strach, že když bych začal lítat kolem těch skal, tak by člověk furt to prostě posunoval, ty hranice posunoval, až prostě by to třeba nedopadlo dobře, že jo. Takže spíš takhle, no. A vypadá to takhle, no. Takhle je to opravdu zajímavé a čím je člověk blíž země, tak je to samozřejmě zajímavější, to je jasné, protože ten pocit z toho, jak to rychle letí a jak to utíká, je samozřejmě prostě zajímavější a nebezpečnější. No a jelikož jo,
Dostal bych se zase zpátky k tomu padáku a k jiným těm soutěžím paraglidingovým, a to je tady tohle je konkrétně Dolomit Man. Adrenaline Cup, tohle byl fotka z Adrenaline Cupu a tady tohle je fotka z Dolomit Mana, kdy já se teda pravidelně zúčastňuji tady těchto závodů, každý rok je Dolomit Man, já nevím, je to pěkné, Česká televize to vždycky udělá pěkný sestřih a je to před kolem Vánoc, to vždycky běží v České televizi. A máme na to docela pěkné sponzory a docela i nějaké peníze se za tohle dají získat. Když se nám podaří takhle, jak v roce 2003 se nám podařilo vyhrát Dolomit Mana, to se podařilo zatím jenom jednomu jedinému českému týmu, vždycky to vyhrávají prostě cizinci, protože a čím dál už to bude těžší a těžší a myslím si, že fakt v tom roce 2003 se nám to podařilo a už se to asi nikomu jinému nepodaří, žádnému českému týmu, protože oni prostě vždycky Red Bull tým a tady tyhle oni nakoupí vždycky ty nejlepší sportovce z celého světa a prostě složí tým, kterým se prostě nedá konkurovat, jo. Takže no, tak tady jsme dostali 7500 €, tak to bylo příjemné. Pak jsme ještě v amatérech, protože oni to rozdělili na profesionály a amatéry. V amatérech jsme to vyhráli před 2 rokama, jsme vyhráli tohle, což v amatérech to není zase takový problém vyhrát, jenomže ty amatéři, prostě to je opravdu jako úplně o level někde jinde, jo. Ti profíci jsou prostě, a tak jsme si to užili aspoň takhle, že jsme je tam postříkali. No a dostáváme se k jiným sportům, nebo respektive k druhé části těch paraglidingových sportů, které dělám, a to je ta přesnost přistání, o kterém jsem už mluvil, a dostal jsem se s tím sportem i na zajímavé místa, jako je tady tohle, a to je Saudská Arábie, kde jsem byl pozvaný na mistrovství světa arabských států. Loni poprvé mě tam pozvali a udělali dobře teda, protože jsem jim to tam hned vyhrál. A jelikož to je Saudská Arábie, že jo, tak to samozřejmě oni se nezahambí a nějaké ty kačky z toho klaply, že jo. Takže to bylo příjemné, užitečné s příjemným. A já jsem si myslel, že Saudská Arábie, než jsem tam přijel, tak jsem si myslel, já to ještě pošlu zpátky, že to přesně vypadá takhle, jo. Tak jak jsme přistávali, tak to prostě, že jo, taková prostě poušť, nikde nic. A jsem si říkal, tak někde tam na nějakou dunu písečnou nás vyvezou asi velbloudem a potom jako budeme skákat z té písečné duny, ale úplně opak, oni prostě tady tenhle kopec, co vidíme pod náma, což je, tady je to bílé, to je místo startu, tak to je ve 3000, bezmála 3000 metrů nad mořem. Jo. To jsem vůbec nechápal, že tam mají takové hory v Saudské Arábii. A jelikož je to celé takové prostě vyprahlé a bez nějaké velké zeleně a prostě opravdu spoustu hnědých míst a prostě hrozně moc tepla, že jo, hrozně moc svítí tam slunko, takže tam chodí termika úplně perfektně, luxusně. Takže na takovéto vyblbnutí to bylo úplně super, jo. A tak se mi to tam podařilo obsadit. Dostal jsem i pěkný takový jako smysluplný pohár, což mockrát nebývá. Vždycky tam nějaký střep hrozný, ale tady tohle mělo fakt jako smysluplné. No a dostáváme se k dalšímu části a to je volné lítání paraglidingové a já teda učím lidi lítat, to je hlavně teda můj chleba, že učím lidi lítat a učím je lítat na tom paraglidingovém padáku takhle. A tady tohle organizuju pro ně i nějaké ty výlety a tady tohle já jsem si vybral jeden z těch výletů, o tom by se dalo povídat, ale jeden taková zajímavá destinace je Kenia, tohle je v Africe, v Kenii, kde jezdíme každý rok v lednu, protože to je opravdu lítání úplně nádherné, jo, kde je jedno velké údolí a prostě dá se tam lítat od rána, od 7 hodin se dá startovat a do večera do 5 hodin non-stop se dá lítat, jako, že člověk fakt jako od rána od 7 do 5 do večera prostě může lítat, když jste, jo, což takových míst na světě opravdu není moc, jako aby člověk bez motoru mohl takhle jako lítat. A tady je zajímavý údaj, zrovna ten, co tam je, vidíte to čísilko 4731 metrů nad mořem, jo, že se dalo vytočit do takové výšky.
je tam ten povrch země je asi takový, jo. A co bylo zajímavé, proč jsem to ještě chtěl jsem vám to pustit, protože kromě toho lítání jsme si půjčili ještě motorky a jeli jsme se prostě podívat do volné přírody a narazili jsme ve volné přírodě, jsme narazili na slony, jo, což bylo opravdu úžasný zážitek. Vřele doporučuji, i když mě na Facebooku, když jsem tam dal fotku, tady tuhle fotku, když jsem dal na Facebook, tak mě tam hned napsal nějaký úplně cizinec, mě tam napsal, že the best way how to be killed in Africa, to znamená jako, že nejlepší způsob, jak se nechat zabít v Africe. Ale já jsem ten posud opravdu neměl, jo? Že by mě chtěli jako sežrat nebo útočit nebo mě rozdupat nebo takhle, i když byste vzpomněli, že za mnou poběží, tak by jsem tu motorku asi nestihl nastartovat, že by to bylo asi špatný. Jo, ale ten úžasný zážitek, kdy ty prostě ty zvířata prostě takhle jako kráčejí opravdu nějakých 50 metrů před váma, nějakých 40 kusů těch zvířat prostě takhle prošlo, těch matek s těma potomkama, to bylo fakt úžasný, to se těžko popisuje. Tady jsme chodili, byli jsme se podívat tady na krokodily, vy si určitě řeknete, že blázen ledník tam vyhledává adrenalinové zvířata, ale takhle to není, jo. My jsme třeba takové krokodily, aby jsem tu fotku musel udělat, tak jsem tam musel chodit po špičkách a prostě ani klacíček nesměl prasknout na zemi, protože oni okamžitě prostě se vyplaší a vlítnou do vody, jo. Na ně se nedá ani vyfotit, ne tak, aby byl nebezpečný člověkovi, jo. Takže takhle. A to je jeden z krásných okamžiků, kdy člověk prostě, kdy ty ptáci prostě si vás nechají opravdu jako jak říkáme, ucho na ucho, kdy si vás nechají k sobě a prostě točíte s ptákama, to je úžasný pocit, to se fakt těžko jako vysvětluje. No a teďka jsem se dostal k tomu, o čem jsme se tady vzpomněli, že jednoho dne ke mně na kurz přišla jedna taková pěkná slečna a nějak tak dalo slovo a byla z toho svatba a samozřejmě jak jinak než svatba na padáku, že jo, takže tady jsme nám podařilo přemluvit a najít a vůbec, já ani do teďka nechápu, jak se nám to vůbec všechno podařilo, jo, protože se to tak všechno jako sešlo, že jsme našli oddávajícího pana starostu z Kunčic, který byl ochotný s náma letět, jo. Dokonce i paní matrikářka, která v prvopočátku nebo při mojí první návštěvě, když jsem tam přišel a řekl jsem jí, co chci, tak ona říkala, no mě na padák nikdo nedostane. A potom, když pan starosta řekl, že on teda rozhodně, jo, že je pro každou špatnost, tak ona samozřejmě řekla, že teda když pan starosta, jo, tak ona teda taky. Tak letěla taky, no. Tak se nám to podařilo na Skalce, kdy jsme takhle letěli tři tandemy a na jednom tandemu letěl starosta, na jednom tandemu jsem letěl já s Luckou a na třetím tandemu letěla právě ta matrikářka a prostě oddali jsme se ve vzduchu. Přenášeli jsme to vysílačkou dolů, aby z toho tam ti dole taky něco měli, že? Když přišli na svatbu, aby to nebylo zase takové jako úplně komorní. A proběhlo i předání těch prstínků a pusa a všechno. No a takhle přistával pan starosta a my jsme přistáli už teda svoji manžele takhle na přistání. No a proběhla prostě už potom klasická party na přistání a docela jsme si to užili. No a tak druhý způsob mé obživy, bych jsem řekl tak, teďka je zase samozřejmě učit lidi lítat, ale ještě jiným způsobem, a to s motorem na zádech, jo, což je tady tohle. A tady já organizuju samozřejmě krom těch kurzů začínajících a i potom nějaké tripy, jako nějaké výlety, a tady tohle je pár fotek z velmi zajímavého výletu, kdy letíme na těchto motorech podél pobřeží Albánie. Proč zrovna Albánie? Asi proto, protože oni prostě tam je to ještě pořád takové divoké, takové jako že jim je to prostě jedno, jestli přijedete na pláž autem a máte na pláži auto, oni to prostě neřešejí, je to prostě všechno takové strašně volné, jo, a bez
bezproblémové, takže proto ta Albánie. Letos jsme k tomu přidali i kousek Černé Hory a kousek Řecka. Jo? A s tím motorem samozřejmě se dá, ten motor vám otvírá zase jiné možnosti. Jo? Tam, kde se na volno bez toho motoru člověk nepodívá, tak tam se s motorem prostě podívá. Jo? To pobřeží je prostě úplně luxusní. Jo? Jsme se dostali i na místa, k tomu se dostanu, jo? Tady jo, na Tarík zrovna to je jedno z těch míst, které nebylo úplně košer, jo, protože to je samozřejmě vojenská základna, kde opravujou prostě ponorky a opravujou vojenské letadla, teda ty plavidla a takhle, že jo, takže to nebylo úplně jako nejlepší, ale zase takové fotky, kde by k ním člověk přišel, že jo. No a letěli jsme i v Albánii přes hory, kde přes 2000, kde jsme letěli prostě z makedonské hranice až na pobřeží toho moře. Takže to bylo to motorové lítání, nebo ta jedna část motorového lítání a teďka zpátky přeskočím k tomu soutěžení, co jsme se tady už toho dotkli. Jo, tak tohle byla letošní soutěž mistrovství světa v Indonésii, kde jsem teda skončil, jak už jsem říkal, podruhé na 3. místě. Jo. Zas to prostě neklaplo, ale není všem dnům konec, ještě letos mě čeká ještě jedny velké závody a to je Světové letecké hry v Dubaji v prosinci, tak snad tam už se konečně to štěstí, které chodí kolem, unaví a že už by to mohlo klapnout, no uvidíme. Nebudeme předbíhat. Probíhá to takhle, jo? Jak jsem to říkal, že se musíme přiblížit, tady to vidíte, musíme to dořídit, ten padák musíme dořídit až tady k tomuhle terčíku, 16 cm elektronicky měřenému a trošku jsem se netrefil, chtělo to tu nohu dát trošku doprava, aby to zasáhlo přesně ten žlutý pultík, asi to byla 1 nebo 2, ale to se docela počítá. To bylo z mistrovství světa v Bosně, Bělašnica, to je kopec, jestli si pamatujete olympijské hry v Sarajevu, tak Bělašnica byl olympijská sjezdovka a na úpatí té Bělašnice byly tady tohle ty fotky. Jo, nebylo to jednoduché, protože tam chodila termika hodně a to, ale nakonec se nám podařilo teda 3. místo a v jednotlivcích se nám podařilo to vyhrát, takže to byl velký úspěch. I nějaký úspěch jsme měli v holkách, takže to bylo pěkný. Další takový velký úspěch, kterého si hodně vážím, byly letecké hry, ale jenom sportovní hry. World Games se to jmenuje. Světové hry. World Games, světové hry. A já jsem teda nevěděl vůbec, že něco takového existuje. Předtím, než oni zařadili náš sport do těch světových her. Já nevím, jestli vy víte, jsou to vlastně ty sporty, které se nevejdou na olympiádu, tak mají svoje světové hry. A ty probíhají, v podstatě to probíhá úplně stejně jako olympiáda, jo? Že to ve stejném duchu, co 4 roky to je. Dokonce olympijský výbor nás tam vyslal a nás zaplatil a nás oblekl a tohle. Jo, takže je to všechno v takovém duchu a mělo to úplně jinou atmosféru, protože opravdu já jsem nikdy na závodech našeho typu nepotkal tolik lidí a tolik diváků, jako bylo na těchto světových hrách, kdy prostě opravdu tí fanoušci chodili fandit, jo, a prostě byla prostě úžasná atmosféra, kterou jsem nikdy nezažil, jo. A bylo to uprostřed města, já jsem to ještě přelistuju, tady tohle je město Cali, jo, v Kolumbii, v Jižní Americe, v Kolumbii město Cali a tohle je uprostřed města, bylo vojenské letiště a jelikož tam samozřejmě svítilo hodně sluníčko, takže to bylo hodně termické a hodně to bylo náročné. Jo. Oni tam udělali tu vodu, kterou tam vidíte, to je pro jinou disciplínu, parašutistickou disciplínu swooping, kdy oni na těch rychlých padácích prostě prolítávají tou vodou a prostě nad tou vodou prolítávají a plní nějaké úkoly. Jo, ale prostě ta atmosféra byla úplně luxusná, jako abych o tom mohl vykládat, protože prostě my jsme tam byli i na těch ostatních sportech, jako bylo pro zajímavost taneční páry, tam bylo a jedna z těch
tanců, přímo tam byli odborníci na salsu a salsa se v tom městě Cali, oni všichni říkají, že salsa se narodila v městě Cali, že jo, takže oni na to byli strašně jako hrdí a teďka ta salsa tam hraje úplně v každém baru a všichni tancují salsu a tohle, jo, takže jsme se i salsu naučili po večerech, ale prostě přímo na to soutěží, oni tam měli svůj samozřejmě zástupce, že jo, přímo z toho města Cali, kteří to nakonec bezkonkurenčně vyhráli tu salsu, ale proč to říkám, je to, že jako druhý pár skončili Češi. A to bylo prostě úžasné. To bych jsem vám fakt přál tu atmosféru v té aréně. Oni, představte si, udělali z bičí arény, tam, kde prostě oni nahánějí ty piky, tak z té arény prostě oni udělali dole na ten písek, udělali normálně pódium, normálně taneční parket a prostě tam se odehrávala prostě ta soutěž a bylo to prostě úplně luxusní atmosféra, to bylo úplně narvané lidma a prostě fakt to bylo super. No. A tam se mi teda podařilo umístit se teda na druhém místě a bylo to fakt příjemné, protože i to Česká televize točila, jsou z toho záznamy, na YouTube jsou z toho záznamy, jo, rozhovory a tak, jako bylo to strašně fajn. Bylo to prostě za otevření a uzavření, jako závěrečná ceremoniál a otevírací a závěrečný ceremoniál byli prostě ve obrovském atletickém stadionu, který byl úplně plný lidí, jo, a tam byli lidi, kteří se ani nemohli vejít, tak ještě byli prostě venku, jo, takže ta atmosféra byla úplně jak na olympiádě, to bylo prostě něco, co jsem ještě nikdy nezažil, to bylo fakt krásné. No a teďka zpátky k tomu zase k práci, k tomu té druhé části, k tomu mému zaměstnání, kdy teda, když se unavíme a nebude se nám chtít stát na nohách, tak si sedneme na tříkolku a lítáme na tříkolce a učím teda lidi lítat na tříkolce, vozím teda lidi i takhle, jako vidíte kolem Lysé hory, spoustu fotografů o to má zájem, že jo, protože se z té tříkolky krásně fotí a tohle. Mám tady pár fotek jen tak, tady tohle bylo ze asi kolik minus 12 nebo minus 15 bylo v tu dobu, když jsem tohleto fotil a samozřejmě, když letíte, tak letíte 40 km/h a fouká na vás vítr, takže to je tak minus 20. Takže mám vyhřívané rukavice elektronické, jinak by se to nedalo vydržet absolutně ta zima, ale jak vidíte, stojí to za to. No, takže a učím lidi lítat samozřejmě i na téhle tříkolce, to je další část mojí práce. Ale nejenom se dá pracovat s tou tříkolkou, dá se to využít i na nějakou tu parádičku, takže už je to oficiální v naší republice, loni jsme to zoficiálnili a UCL to přijalo a může se z té tříkolky normálně takhle skákat, jo, takže jsme si na to udělali vysazovače a takhle jsme udělali pár skoků. No a ta tříkolka se dá využít i na závodní činnost a spolu s mojí ženou jsme udělali tým dokonce jsme se dostali po absolvování nějakých závodů a prostě jsme prošli ranking a jsme se dostali v jednom roce do reprezentace, české reprezentace a jeli jsme na mistrovství světa tady v tom lítání motorovém do Španělska. To bylo před do roce 2012, to bylo, že to bylo Matimu zrovna, tam byl s náma i rodinka, i děcka s náma byli a Matimu bylo zrovna pár měsíců. Neumístili jsme se tam úplně špatně, jo, na to, že jsme byli poprvé na velkých závodech, tak jsme to skončili čtvrtí tady. Lucka mi dělala navigátorku tam vepředu, navigovala a někdy jsme se trošku chytli na palubě, že jsme zakufrovali a pak jsme nestíhali, ale bylo to krásný, bylo to příjemné, myslím, že jsme si to hodně užili, jo. Taky nám tam pomáhali kamarádi. No, takhle to vypadalo, to byl celý reprezentační tým, a i tady s těma malýma pomocníkama našima. A nějak se blížíme k závěru, tady ta fotka není úplně plná, tady mělo být ještě, ta fotka je tam trošku schovaná, tady by mělo být ještě vidět křídlo od letadla, protože letos jsem trošičku zase postoupil o stupínek výš v tom svém leteckém životě a udělal jsem si pilotní průkaz na letadlo, na ultralight a chtěl bych to dopracovat až na instruktora a zařadit to i jako do té mojí pracovní činnosti ještě to učení lidí lítat a chtěl bych tady veřejně poděkovat panu Jindřiasovi, který dneska zrovna tady sedí mezi náma a zrovna mě dneska umožnil se přeškolit
na ostruhové letadlo, které potřebuju při té svojí cestě k tomu instruktorovi, takže děkuju a to je všechno. Ale je to na 1 s hvězdičkou. Děkujeme, Tomáši, bylo to úžasné. A teď je prostor pro vaše dotazy, takže pokud máte někdo nějaký dotaz, tak prosím zvedněte ruku, já vám předám mikrofon. No, dalo by se třeba z výšky vyznat i z celých Frýdlant, třeba je na Ostravicu a potom je ještě i Frýdlant do Lítmo, kde vede, anebo na Stružitec Frýdlant i Meteovice, že? Co všechno se dá vidět asi, teda? Co všechno se dá vidět z letadla? Jo, co všechno se dá vidět? Kam se dá zalítnout? Jo? Jste se ptal? Kam se dá s tím zalítnout, s těmadle? No to se dá jako kamkoliv, s tím se dá ulítnout hodně daleko. Jo, tady u nás kolem Komína, jako ty okolní vesnice, to je úplně bez problémů. Ono to samozřejmě letí pomalu, jako oproti letadlu, jo? Ono to letí, tady ty padáky, jako jak motorový, tak bezmotorový, ono to letí prostě kolem 40 km v hodině, jo? Takže to cestování s tím není až tak moc příjemné, jo? Takže když prostě někam chce se člověk podívat někam jinam dál, tak to spíš převezem a odstartujeme tam někde a polítáme někde jinde, no. Takhle. Tak děkuji, další dotaz. Já musím říct, že to bylo výborné. Já k tomu taky něco mám. 22. července jsem letěla s Tomášem na moje... Prosím do mikrofonu, jak se to může nahrát. Jinak to nebude na nahrávce. 22. července letěla. Tak nebudu opakovat, ale musím říct jednu věc, že jsem čekala na letišti, až se to všechno dá dokupy, ať se to všechno udělá a pak Tomáš řekl, tady si sedneš, dopředu já si sednu za tebou a poletíme. Tak dobrý bylo, tak nastartoval, my jsme letěli s Paralinkem tím motorovým a tak jsme letěli, no bylo ten začátek, až jsem si zvykla, že letím, byl výborný, nebylo mi špatně, nebylo nic, ale musím jednu věc říct, že jak jsme se snesli tady pod Lisou, na ty pěšinky a Tomáš říkal, teďka letíme na Lisou, ano. My jsme tam byli asi 14 dní předtím, tak jsem si říkal, to bude krásný, tak jsme nadletěli krásně, 3krát se mnou otočil, jo, pěkně, a já jsem tam viděla jenom také broučky, to prostě, to, co je vidět z toho Paralingu, tak to je takové, ale je to nádhera, která je prostě, ta se nezapomene. A pak jsme letěli na město Frýdlant a říkám si, aha, kde se musím se orientovat. Ano, tak jsem se orientoval jedině podle kostela, protože člověk je jak Alenka v říši divů, ale samozřejmě jedna věc je ta, a Tomáši, ještě jednou za to ti moc děkuji. Jo, já jsem chtěl, děkuju moc taky. Já jsem chtěl slyšet že to byl i pro mě fakt jako jeden z nejpěknějších letů, kdy prostě jsem pozoroval, jak si to dokáže prostě někdo tak strašně užít, jako jo. To prostě bylo úžasné, prostě to se jenom těžko popisuje a jsou z toho moc pěkné fotky, já už je připravuju. Ráda se stala. Dobrý večer. Já si chci zeptat na takovou obecnou otázku. Kolik by asi stála cena základního kurzu paraglidistického a aspoň nějaká základní taková výbava, která by byla běžná, aspoň takové ty místní hory a to místní vidět, myslím. Takže aspoň ta cena, no. Rozumím. Tak základní kurz stojí 8700 korun. Je to 5denní výcvik, je to o tom, že prvních 4 dny cvičíme v podstatě na louce,
jo, děláme takové jako skoky první, nějaké 20-metrové skoky, jo, potom už uděláme pár zatáček a přistáváme a potom ty poslední 2-3 dny lítáme z velkého kopce, kdy jeden instruktor je nahoře, druhý dole a on vám pomáhá přes vysílačku odstartovat a pomáhá vám přistávat a coraz míň vám do toho kecá, mluví a až prostě jste úplně samostatný, lítáte a dostanete papíry, ten pilotní průkaz a můžete lítat sám. No a ta výbava, jo, když si chcete koupit úplně novou celou paraglidingovou výbavu, tak to je nějaká investice nějakých 80 000, řekněme. Jo, ale dá se samozřejmě koupit něco za polovinu, i třeba za třetinu se dá koupit jako rozumně olítaná výbava, která vám vydrží ještě dalších, já nevím, třeba 5-6 roků. Ono to jako ta částka vypadá ze začátku jakože hodně, ale myslím si, že je to jednak nejlevnější letecký sport a i oproti jiným sportům si myslím, že to není drahý sport, protože provoz toho sportu už vás v podstatě nemusí nic stát, že když bydlíme tady mezi kopcema, tak prostě na kterýkoliv kopec si můžete vyjít pěšky, to vás nic nestojí, že jo, a prostě letíte a to vás taky nic nestojí, že jo. Jo, takže a ta výbava, jako nová výbava, když si koupí, tak vám 10 let bez problému jako vydrží, jo. Když to člověk rozpočítá, tak to není drahý sport. Děkuji. Další dotaz? Já mám tolik otázek, ale chci dát prostor vám. Se nerozpíchejte. Jak lítáte v tom obleku, tak by mě zajímalo, vždycky z té paty jde takový kouř, taková nějaká jako z rachejtle, jo? Jo, to není raketový motor, i když to už existuje. Já jsem to viděl na YouTubeku, jak oni vyskakují s takovýma, ale oni mají trošičku takové tvrdé křídlo, na zádech vyskočí z letadla nebo z vrtulníku, oni skáčou a potom mají takové přídavné raketové motory a prostě dokážou s tím opravdu jako lítat. Tak to není úplně ono. A tam ten čmoudíček, to je dymovnice, to je jenom pro zvýraznění, jo? Protože ono, když člověk vyskočí někde v nějakých 1500 metrech, tak přece jenom je ten človíček malej, že jo, a aby to bylo prostě, aby to ten člověk našel lépe, tak to je prostě zvýrazněné tím kouřem na noze jako tou dymovnicí. Tak někdo se osmělil? Máte ještě nějaký dotaz? Tak já jsem měla více dotazů, ale mnoho z nich bylo zodpovězeno, takže děkuju. A já jsem viděla takový zajímavý dokument, Zázrak v bouři se to jmenovalo. A bylo to o paraglidistce, stalo se to asi v roce 2007 v Austrálii. A Mexiku? Eva Višněvská? ano, přesně tak. A já jsem si říkala, to je snad nějaká fotomontáž nebo nějaká sci-fi, nebo jestli ona skutečně vyletěla někde až prostě nad Mount Everest a jestli opravdu tam strávila takovou dobu a že to opravdu přežila, tak to byl jeden dotaz, jestli to víte, asi jo teda. A ten druhý dotaz, pak jsem viděla ještě takový zajímavý jeden dokument a tam byl zase Dalibor Karbola, jestli se jmenoval, a nějaký Juraj. A oni zase lítali snad 140 kilometrů, je možné, aby s tím padákem člověk uletěl 140 kilometrů někde kolem K2, Himaláje a takhle. A nezmrzli. Jo, tak k tomu prvnímu dotazu to byla, já se s ní shodou okolností znám, protože on ten paraglidingový svět je malý, jako když se to tak zase vezme.
A je to Polka, ona je Polka, ale je reprezentantka Německa, lítá za Německo, je to Eva Višněvská. Jestli vás to zajímá, tak si zkuste vygooglit paragliding Eva Višněvská a uvidíte tady tyhle filmy. Bylo to i do češtiny, to bylo nadabované a je to opravdu zajímavý a je to dokument, pravdivý dokument. Nebylo to v Austrálii, ale bylo to v Mexiku, bylo to na mistrovství světa, nebo respektive těsně před mistrovstvím světa byly tam závody a oni prostě letěli a problém pro nás, pro jakékoliv v podstatě lítání je problém je bouřka, že jo? Bouřkové mraky a gor takové ty letní, ty hodně vysoké, co vytvoří takovou tu kovadlinu, takovou tu prostě, jo, tak na to je pěkné se dívat, ale na to není rozhodně dobré jako v tom lítat nebo být ve vzduchu. Jo, a oni prostě letěli disciplínu, byli na závodech a prostě udělala se bouřka, 2 bouřky se udělaly a oni prostě mezi těma bouřkama prolítávali a mysleli si, že to stihnou. Jo, a jich to nacuclo, ta bouřka, uzavřelo se to, prostě natáhlo jich to. Problém je, v těch bouřkových mracích jsou obrovské stoupavé proudy, ale obrovské, to si nedovedeme představit, tam prostě kolujou kusy ledu, jo, v tom bouřkovém mraku, jo, takže to jsou takové stoupové proudy, se kterými prostě člověk jako na tom padáku nic neudělá, jo, tak maximálně by si ten padák mohl uříznout, že jo, ale tak to jako, jo, no a jí se to stalo, jí to prostě nacuclo jí to ještě spolu s jedním, myslím, že čínským nebo japonským pilotem, teďka nevím přesně, je to tam ale všechno popsané a ona začala stoupat, že jo, velkou rychlostí začala stoupat a v určitou chvíli teda tam samozřejmě krom toho, že jedno nebezpečí je, že tam se točí ty kusy ledy, další nebezpečí velké je blesky, že tam lítají blesky, že jo. A to se stalo osudný tomu druhému pilotovi, do kterého prostě praštil blesk a ten to prostě nepřežil. Ona měla obrovské štěstí, že spadla do bezvědomí, v nějakých, tam je to přesně popsané, ale myslím, že to bylo 6000 metrů nad zemí, spadla do bezvědomí a jí to vytáhlo, protože ona má přístroje, na závodech máme GPS přístroje a ty zaznamenávají celý ten track log, že jo, takže prostě všechno, takže z té vyhodnocení těch přístrojů se potom jasně vidělo, že jí to vytáhlo do necelých 10 000 metrů, jo, to jí vytáhlo do 9800 nebo 9900 metrů jí to vytáhlo, jo, a potom prostě jí to z toho stoupavých proudů jich to prostě vykoplo do těch klesavých a zase klesala dolů. Ono to samozřejmě celé namrzlo, že jo, ona měla taky omrzliny, jo, ty části těla, které měla trošičku vylázaly jako ušní boltce a prostě tady mezi těma rukavicema a kombinézou, tak tam ty místa jí omrzly, měla omrzliny, no ale probrala se zase prostě nějakým otřesem, že jo, protože tam jsou nějaké ty turbulence a tohle, tak to a nějakým otřesem se ve 4000 nebo v 5000 se prostě probrala, jo, a prostě ten padák letěl, nepotřebovala ani otevřít záložní padák a prostě měla obrovský z pekla štěstí, prostě přistála a prostě to přežila, jo, ta přežila prostě fakt svoji smrt. A jo, podívejte se na to, je to fakt zajímavé. A k tomu druhému dotazu to bylo ohledně... 140 už vím, to bylo, jo, Dalibor Carbol, tak oni letěli s Jurou Klejou, letěli právě kolem TK2, těch 140 km není vůbec moc, jo, já jsem třeba v Kenii, jsem ulítl nějakých 200 km, jo, nebo 180 km a i na tandemu, 8 hodin jsme byli ve vzduchu a bylo to náročné, ale zase jsme si mohli povídat a bylo to fajn, jo, no a oni ten jejich výkon byl extrémní byl v tom, že oni letěli v podstatě, prolítávali kolem té K2 a nakonec prostě oni po těch 140 km jak přistáli, tak oni přistáli v podstatě u prvního basecampu, jo, při těch výstupech na K2 a na takovém ledovci, oni přistáli na ledovci a na tom ledovci už se nedalo odstartovat, oni docela vysoké nadmořské výšce přistáli a nemohli už od tama odstartovat. A od nich to bylo
malinko nezodpovědné, že oni nebyli na to připraveni, jo? Oni neměli jako na nějaké prostě vybavení, aby mohli několik dnů při tom sestupu prostě spát a postavit si stán a byli zabezpečení a jídlo, mít dost jídla a dost pití. To oni nic neměli, jo? Oni měli prostě jenom, oni byli vybaveni jenom prostě na ten let a na nezbytně nutnou dobu kolem toho letu, jo? A oni měli obrovské štěstí, že do toho basecampu přilídával vrtulník, který zasluhoval ten první basecamp a ten jich prostě odvezl do civilizace, jinak by prostě, nechci ani spekulovat, jak by to s nimi mohlo dopadnout. Jo. Ale samozřejmě to nijak nesnižuje to, že udělali obrovský výkon, že letěli místama, kde nikdo nikdy neletěl, jo, ve 7000 metrech jo, nad mořské výšky a tak, jako to určitě byl velmi slušný výkon. A je prosím vás nějaká maximální délka, kdy se třeba 140 km, vy jste říkala 200 km, tak jak se dá dlouho, tak nějak? Rekord. Nějaký rekord je kolem 400, myslím, 450, myslím, že je rekord na světě. Lítá se to s pomocí samozřejmě silných větrů. Jo? Je to Austrálie a Afrika a tam někde se to lítá, kde většinou v rovinách se to lítá, kdy prostě s výškou roste vítr, jo, stoupá vítr, takže ten pilot prostě využívá těch termických proudů a plus toho větru, jo, že dokáže mít tu traťovou rychlost tak, aby to stihnul, že jo, protože když samozřejmě ty závodní padáky lítají třeba řekněme někde kolem 80 km v hodině, 70 km v hodině, ale i tak to se, on u toho musí točit, tu termiku musí stoupat, že jo, a tohle, takže ve finále potřebuje tu podporu větru, aby se něco takového dalo vylítnout. No. Já se chci zeptat, nakolik je to bezpečný sport, když vy tady popisujete takové hruzostrašné jako historky a na to manžel mi tvrdí, že to je naprosto bezpečné, když si dá pozor. Hele, děkuji za tenhle dotaz. Já si myslím, že to je bezpečný sport, ale problém je, u tady těchto leteckých sportů, je problém disciplína toho samotného člověka, který ho dělá ten sport. Jo? Jak už jsem to vzpomínal, když pojedete se projet na kole a pojedete a můžete se na tom kole jednoduše zabít, když pojedete z lise bez brzd, jo? Můžete se vsadit s někým, jestli si jedete lisou bez brzd a to asi nedopadne dobře, že jo? Jo, a tady u toho paraglidingu tam prostě ten člověk musí správně ocenit situaci. Jo? Musí o tom hodně vědět a musí správně ocenit situaci. A musí to často provozovat. Čím častěji ten sport provozuje, tak tím je ten sport bezpečnější. Jo? Problém je, že my jsme od přírody nebyli vytvořeni pro to, aby jsme lítali, takže my si musíme dávat 2x větší pozor než při běhání třeba, jo? Nebo takhle, že prostě opravdu tu situaci musíme vyhodnotit. A já jsem říkal pilot, já to vždycky říkám žákům, že pilot se z tebe stane, až prostě vyjdeš na kopec, teďka prostě to má 20 kg, třeba celý ten komplet ten paraglidingový, takže je to přece jenom se to pronese, že jo. Vy si představte, že jdete na Lisou horu, jo, což je minimálně 2 až 3 hodiny, že jo, s tím batohem, vylezete nahoru a teďka na tom kopci zjistíte, že tam jsou takový ty dobří piloti, že tam lítají, startujou, ale že přece jenom se vám zdá, že to docela fouká, že se ty stromy docela jako tady klátějí, jo, anebo prostě, že je nějaké velké mraky jsou kolem a tohle a vy si řeknete, ale už jsem to jednou vylez, tak dolů nejdu, kdyby černá koza rejtoval. A to je přesně tehdy přijde ta nebezpečná chvíle, jo, kdy prostě, jo, když ten člověk řekne, jo, tohle to není pro mě, i když dobří piloti lítají, ale já ještě se necítím tak dobře, zabere ten 20-kilový bakl a zase tu lisou zesleze dolů, tak tehdy se z něho stává pilot a tehdy se z toho sportu stává bezpečný sport. Jo? Tady prostě není prostor na hrdinství, tady není prostor prostě na to, jako tu situaci vyhodnotit špatně. A co je pravda na hlášce, že pro každého paraglidistu roste jeho strom? Tady tuhle verzi jsem ještě neslyšel. Já jsem vždycky slyšel, že paraglidisti se dělí na ty, co na stromě byli a na ty, co na stromě teprve budou. Jako.
ale to je měkký, to přistání na strom. Ale jo, často se to stane, že přistanete na strom. No tak prostě, protože lítá se kolem, že jo, že jeden způsob je to točení té termity, že využíváme těch stoupavých proudů, tak jak využívají ptáci a prostě větroně a takhle. A druhý způsob, jak zůstat ve vzduchu, je třeba, že lítáme na návětrné straně toho kopce, kde prostě fouká ten vítr, opírá se o ten kopec a stoupá ten vítr, tak na té stoupající složce toho větru my tak jako lítáme kolem dokola. Že jo? A někdo má pocit, že čím blíž bude tomu kopcu, tak tím lépe mu to ponese, no a až jednou je moc blízko toho kopce, no a zahnízdí na tom stromě, no ale tak většinou je to opravdu jako měkký, jo? Že prostě člověk zavolá prostě horskou službu nebo hasiče, jo? Nebo prostě něco a oni už ji dostanou dolů. Musíš mít mobil u sebe. Jo, mobil je dobrý u sebe, no, mít pořád při ruce, to je určitě dobře. Další dotaz tady. Já jenom doplním trošičku Tomáše. Ono všeobecně to platí v tom lítání našem sportovním převážně teda. My sice nejsme takový špičkoví sportovci tady v tom Frýdlantu, i když i v té Plachtařině, v tom bezmotorovém lítání se v letošním roce uskutečnili 2 takové pěkné závody, které byly určeny taky i pro veřejnost právě pro pomoci té nejmodernější počítačové techniky, tam takzvaný tracking, kdy se přenáší ta poloha toho pilota, toho letadla a pilota samozřejmě v tom prostoru, jak po stránce výšky, tak po stránce vzdálenosti. Takže třeba tady byly 2 takové krásné soutěže, jedna v květnu, druhá myslím to bylo koncem června, kdy ti piloti uletěli sice 500 km například, nebo 350 km, ale nebyli dále od letiště, než dejme tomu nějakých 100. To se lítá už tak, že se to lítá po takových uzavřených přímočarých letech s otočným bodem. Například jeden otočný bod je Bělsko, druhý otočný bod je Rostutec na Malé Fatře, třetí otočný bod je třeba Bindula, tady na Radhošti a takhle se to překříží a dohromady, když se to potom sečte, no tak jsou ty kilometry. Jo? A to je ten dotaz, co se tady paní ptala, jak to je s těma kilometrama. U těch bezmotorových aeroplánů, které tady v tom Frýdlantu tradičně lítali a kde to vlastně všechno tady v tom Frýdlantu začalo, tak u těch je to takové už zažité, když to u těch paraglidingů a u těch padáků, tam ta dopředná rychlost, jak Tomáš říkal, je menší, takže uletět už 400 km s paraglidem, to už je nějaký výkon. Já mám například kamaráda v Previdzi, jenom odbočuju, asi vás to trochu bude zajímat. V Previdzi jmenuje se inženýr Tadeusz Vala, je to konstruktor těch krásných dynamiků, těch ultralichtů, oni to tam v té Previdzi vyrábějí. A oni kromě toho, že vyrábějí teda tyhle ultralehké krásné aeroplány, tak dělají i opravy, jo, velké opravy těch větroňů a on tam má v Austrálii například, protože Tomáš se Austrálii zmínil, jsou ty vzestupné proudy, ta termika až do například 5000 metrů. Tam to umožňuje dělat ty přelety a i 1000 kilometrové přelety jsou v té Austrálii, ale to je dano prostě tím reliefem. A jinak bych chtěl říct, že ten pohyb v tom prostoru pohybujeme se v přírodě, musíme mít k této přírodě jakousi pokoru a jakousi prostě respekt před tou přírodou, protože kdo si myslí, že už to všechno umí, tak to je kandidát na takový nějaký škaredý průšvih. Děkuju. Jo, já jsem tě chtěl... Jak si právě vzpomenul ty trekkingy, tak mě právě kluci tady z letiště mě půjčili tenhle trekking posledně do Keni a taky jsem s tím lítal s tím trekkingem, takže jsem s tím teda nakonec jsem se dozvěděl, že jsem s tím teda moje kamarády a pracující v kanceláři docela dost sral, když prostě oni si ráno zapli počítač a viděli, že já prostě letím prostě přelet a oni musí sedět u počítače v kanceláři a bylo tam opravdu 10minutové zpoždění, takže mi psali SMSky do vzduchu, že ať už si radši sednu, že už jich to nebaví. Takže tady, já tím chci říct, že to je fakt jako ta dnešní technologie, ta moderní technologie, ta to prostě posunuje úplně do jiných možností, jo. To je fakt jako úžasné. Tak já poprosím o poslední dotaz.
tam skončit s ponořeníkem, tam bylo mistrovství v přistání přesném, bude něco takového ještě? Mělo být dokonce minulý víkend, mělo tam být taková přesnost pro všechny, je to jako taková jako celorepubliková soutěž. A vy určitě máte na mysli kdy to bylo? To bylo 4 roky zpátky? 2011 tam bylo mistrovství světa. Jsme organizovali mistrovství světa v Kunčicích, v přesnosti přistání. A myslím si, že to hned tak nebude nějaké takové velké závody, že tady nebudou, protože my bohužel opravdu nemáme, ty podmínky nejsou na to vhodné. Jo. Protože jsme tady byli právě na tom mistrovství světa, jsme měli opravdu smůlu jako s počasím, kdy prostě jsme tady měli týden ty závodníky, měli jsme tady nějakých 150 lidí, jo, jako přijelo kolem 80 závodníků plus doprovod, jo, a takhle, jo, a prostě my jsme měli těch závodních dnů bylo dokonce 6, tuším, a za celou tu dobu prostě se uzavřelo, asi 3 kola se uzavřely, jo, ze 12 kol, které jsou prostě naplánované, tak se uzavřely 3 kola, jo, takže prostě bylo to takové trošku zklamání, no. Poprosím o mikrofon. Mám ještě poslední dotaz, protože my jsme včera s Tomášem procházeli ještě tu prezentaci a teď jsem koukal, že z toho vypadly ty nejzajímavější fotky. Lucka to jde hledat, ale chtěl jsem se teda zeptat, jaká byla nejnebezpečnější situace, jakou jsi kdy zažil. Jo, no já jsem to tam měl připravené, jo, poté co jsem zjistil, že mamka tady nebude, protože je blázní, tak se s tím můžu tady nepochlubit, protože to není na chlubení, jo, to fakt není na chlubení, jo, to je prostě jenom na takové, jako, že bych se to mohl říct proto, aby se člověk aby si člověk trošku uvědomil, no, že prostě když dělá něco takového, takže je potřeba jako myslet na zadní vrátka. Jo, já jsem tam měl připravené, ale já jsem to zapomněl uložit, nebo nevím, co mi se tam ty fotky ztratily, já tam u sebe na Facebooku, a je to prostě byl v tom Turecku, jak jsem ukazoval ty fotky, jak jsem lítal s tím oblečkem, jo, takhle v tom Turecku s tím červeným, pěkným, líbivým, tak jsem se jednoho dne takhle při takovém seskoku trochu zapomenul a prostě jsem příliš dlouho lítal a šel jsem, ten padáček je celý schovaný takhle za zádama, je takový malinký padáček v kapsičce a ten padáček prostě člověk vyhodí a tím aktivuje otevření toho padáku a tím se člověk zachrání, jakože otevří se ten padák, on se dole a tak. No a já jsem v té kapsičce ten padáček byl trošku schovaný hlouběji, ono se vždycky sejde víc věcí najednou, že jo? A já jsem prostě jak jsem se kochal, prostě lítal jsem si, že jo, zapomněl jsem trošku na tu výšku a už prostě v malé výšce jsem prostě pro ten padáček šel. A teďka jsem tam šáhnul a on tam prostě nebyl tam, kde jsem zvyklý, že jo. Což je jako gor, přitom když jsem věděl, že je malá výška, tak mě to zatrnulo a věděl jsem, že mám poslední šanci to prostě čapnout a vyhodit, jinak je prostě zlé, že jo. Tak jsem to prostě chytnul, vyhodil jsem to a ten padák se prostě otevřel a přistal, jo, že prostě že tam prostě nebylo, na těch fotkách je to vidět, já to mám dokonce i video mám z toho, jo, prostě já to radši nikam někde neukazuju, protože to je prostě fakt jako hrozný. Jo, a já jsem prostě jeden z těch málo šťastných, kteří se z takové chyby mohli ponaučit. Já jsem z toho strašně rád, jo, od té doby prostě si dávám sakramentského majzla, jako, jo, ale to bylo fakt jako takový kousíček od toho prostě, že dopadlo jinak úplně všechno. Tak jsme moc rádi, že to dopadlo dobře a že jsi tady mohl být dneska večer s náma a Tomáši moc děkujeme, že jsi přišel mezi nás. Fotky najdete na Facebooku, taky děkuji. Já děkuji vám všem, že jste přišli a chtěl bych vás taky pozvat na příští setkání, kdy začneme cyklus Cizinci mezi námi a mezi námi tady ve Frýdlantě žije jeden Scott, Chris McCormick, a on má takové zajímavé povolání, že jezdí na lodě a dělá podmořský průzkum. Takže to vás zvu ještě na příští setkání a to další setkání v prosinci budeme mít zase takovou ochutnávku Austrálie, kdy jeden
kolega, který žije půl roku v Austrálii, půl roku tady v Čechách, jmenuje se Jan Libich a už tady před 2 lety byl, možná někteří si ho pamatujete, tak ač přednáší ekonomii na univerzitě v La Trobe v Austrálii, tak přijde nám říct o srovnání školství v Čechách a z Austrálie z jeho pohledu. Takže to je, na co se můžete těšit a ještě jednou děkuji Tomášovi a Lucce, nenašli se ty fotky tam. Určitě. Já jsem chtěl taky poděkovat za vaši pozornost, za vaši účast. Těší mě to. A já bych vás možná taky chtěl pozvat na jednu takovou akci, která teďka bude v sobotu, je to Drakiáda na letišti. A jednak tam máte možnost s dětskama prostě pouštět draky, to je jedna věc. Druhá věc je, že dopoledne tam bude i nějaké letové ukázky a to, takže jestli nám bude počasí přát, tak bychom mohli i něco předvést. Tak se přijďte podívat. Tak to zní moc dobře, děkuji za pozvání. Takže to je dnes večer všechno a přeju vám ještě pěkné rozhovory, jestli chcete se tady zastavit a popovídat si s Tomášem. Tak pěkný večer.